dnešním rychle se měnícím světě, kde technologie a digitalizace ovlivňují každý aspekt našich životů, často zapomínáme na něco velmi důležitého. Na duchovní stránku naší existence. Tento aspekt je klíčový pro rozvoj lidskosti, etických a morálních hodnot a hlubšího smyslu života. Ve školství, které se stále více soustředí na výkon a technologické dovednosti, je nezbytné nestratit ze zřetele hodnoty, které formují naši osobnost a naši schopnost vnímat svět kolem nás. Jak může v sekulární společnosti edukace přispět k rozvoji duchovní dimenze člověka? Jak můžeme pomoci studentům najít uvědomění, sebereflexi a smysl života a současně vést k láskyplnému a prosociálnímu vztahu k druhým lidem a k přírodě? Přijďte na konferenci Přesah, kde budeme společně hledat odpovědi na tyto otázky. Zveme vás na setkání tázající se po duchovním rozměru v sekularizovaném školství. Podělte se o své ideje, diskutujte s odborníky a hledejte spirituální rozměr edukace v digitálním věku. Připojte se k nám a objevte nové perspektivy, které mohou obohatit nejen vaše pedagogické přístupy, ale i váš osobní růst. Přijďte, diskutujte, inspirujte se. V tomto krásném prostoru v odsvěcené kapli Božího těla Univerzity Palackého v Olomouci. Těším se, že se osobně setkáme.